Konnichiwa, otože na moje váčočané, já jsem u třetího dílu japonština s čajem. Dneska si provedem katakanu, jak se píše katakana, druhá abecede japonštiny. Takže začneme tím, že je to úplně to stejný, a i u eo, kakiku, keko, sashi, suseso, akorát jsou jináčí znaky. Takže začneme a. A se píše takhle. Potom je i. I se píše takhle. Potom je u. U se píše takhle. Potom je E. E se píše takhle. Potom je O. O se píše takhle. Potom je K. K se píše dost podobně jako v hiragane. Akorát, že v hiragane se dá ještě tajto, ale to se tady nedává. Tady to je jenom takhle. Potom je Ki. Ku. Ke. Ko. Potom je sa. Ši. Su. Se. So. Potom je ta. Či, cu, te, to. Potom je na, ni, nu, ne, no. Potom je ha, hi, hu, he, ho. Pak je ma, mi, mu, me, mo. Potom je ja, ju, jo, potom je ra, ri, ru, re, ro. Potom je va, vo, a pak je m. Můžeme si všimnout, že hodně znaků je dost podobný. Tady se omlouvám, tady to tady nemá bejt, jo. To má bejt takhle. Takhle to má bejt. Ale třeba ty smajlíky, jo, ty smajlíky jsou hodně, jakoby, ty smajlíky jsou hodně podobný a jsou známý. Takže tady to je ši, tady to je cu. Jo, je v tom rozdíl. Tady jsou víc prostě jako strmý a tady jsou víc dolů. Jo, ještě jednou. Ši, cu. Jo, je to hodně podobný, ale zároveň tady v těch dvou čárech je prostě rozdíl, jo, na to si dát bacha. No a potom a já. Tohle je a. Tohle je já. A já. Takže takhle. Takže tohle je katakana. Tady je hiragana. Tu jsme probrali minule, tady je katakana. Takže jo, doufám, že se vám to líbilo. To je všechno. V příštím díle si rozjedeme nějaký první slovíčka. Takže já vás naučím to, co se umím já, protože já už jsem vlastně v japonštině došel tak dlouho. Já už se učím japonsky 4 roky, nebo 3, 4 roky. Takže já to mám vlastně tak, že já už japonsky umím tak dobře, nebo neříkám, že jsem v tom dobrý, jo, já se nechci nějak nadvyšovat, ale věřím si v té japonštině tak, že už bych to dokázal učit, takže to zkouším. A je to takový i můj test, jak já dobře japonštinu umím. Takže tady to je druhá abeceda japonštiny katakana. A jo,
příštím díle si vás naučím nějaký první slovíčka, které by se vám mohly hodit. Jestli budete chtít, tak vás naučím i prostý slovíčka, protože těch vám znám hodně. To je taky první, co jsem se učil. A jo, není to problém, všechno vás naučím, takže zatím mějte se hezky a zatím saja.